V rámci studentské iniciativy Inventura demokracie u příležitosti výročí 17. listopadu proběhly diskuse související s vývojem polistopadové demokracie. Akcí se účastnily osoby ovlivněné událostmi z této éry. Jednou z těchto výrazných osobností byl také bývalý ředitel útvaru pro odhalování organizovaného zločinu plukovník Kubice, který odhaluje politické ovlivňování při vyšetřování závažných kauz. Jestliže vaši elitní detektivové vyšetřovali kauzy, které se týkaly v zásadě miliardových záležitostí, jakým způsobem technicky bylo možné ztížit jim práci? Tak za prvé to je prostě ten běžný život, ten banální život, že prostě ten útvar má problémy ekonomického charakteru. To nejsou problémy, které má prostě policie jako státní aparát, jako všude, v každém státě, ale je to tak, že prostě ty ekonomické problémy přerůstají v naprosto neřešitelné situace, kdy policajti prostě nemají auta, nemají techniku, nemají počítače, nemají vybavení kanceláří, nemají prostě základní prostředky k tomu, aby mohli prostě dělat svoji práci. To je ta jedna část, která prostě patří do takové ty kategorie tisíckrát nic, umozilo Vosla, prostě je to nekonečný příběh, prostě to je jedna věc. No. Druhá věc je samozřejmě ty podmínky, které by každý si představoval, že asi budou ze strany státu splněny. Znamená, že třeba já jsem stál v čele toho útvaru pro odhalování organizovaného zločinu 13 let, předtím v policii jsem byl celkově 17 let hned po revoluci a třeba celou tu dobu, těch 13 let, jsme usilovali o to, aby bylo určeno státní zastupitelství pro odhalování organizovaného zločinu, aby se měli partnera. Což samozřejmě pak, když toho partnera nemáte, tak prostě ty případy řešíte na okresek, na krajích s jednotlivými státními zástupci, který mnohdy neznají souvislost mezi těmi případy a je to prostě o to složitější. To je prostě taková ta další věc, která prostě samozřejmě stěžuje práci, když teďko už jsem slyšel, že tenhle problém opata, že už nepotřebují v současné době takový státní zastupitelství specializovaný. No a pak jako další věci jsou takový ty toho druhu, kdy se začne projevovat určitá neochota, jak kdo si říká, zvednutý obočí, prostě a ty policajti jsou samozřejmě vnímaví a když vidějí o svých nadřízeních, že některým se by třeba neměli jít, nebo to není úplně od nich očekáváno, že tam prostě nejdou. Občas se mezi právníky říká, že pokud není politická vůle, tak není možné u nás nikoho odsoudit. Respektive pokud je politická vůle proti tomu. Co byste k tomu řekl jako prezident Unie soudců? To je, my tomu říkáme v praxi sugestivní otázka. Ty jsou zakázány podle trestního občanského soudního řádu. Nicméně, já tady nevím, jestli vůbec bych neměl vyslovit svoji podatost a odejít z tohoto salu, buď pana podplukovníka ve službě za 14 dní soudím a budu rozhodovat o tom, jestli zveřejněním Kubiceho zprávy byla poškozena dobrá pověst inženýra Jiřího Paroubka České strany sociálně demokratické. Ústavní soud opakovaně vyslovil, že u nás je nezdravý vliv exekutivy, tedy politiků na tu soudní moc, že by soudci měli mít jakýsi reprezentativní orgán, který by se například podílel na výběru funkcionářů, jejich odvolávání a tak dále a tak dále. Samozřejmě, že ministerstvo drží ten kohoutek a ono ovládá, kde bude kapat víc, kde méně. Vlastně ty trable, které nám nastaly, postupně eskalovaly a velký problémy začaly tomu útvaru a také mě. Vlastně smrtí pana Mrázka. Tu smrt pana Mrázka začala nejdřív vyšetřovat zpráva hlavního města Prahy, která tu vraždu, která asi každý, kdo tady sedí v tom sále, tak ji chápe jako vraždu mimořádnou,
vraždu, která byla ve velkých souvislostech, tak zpráva hlavního města Prahy tu vraždu začala vyšetřovat a po 4 dnech jí to bylo policejním prezidiem odebráno a byla přidělena Útvaru pro odhalování organizovaného zločinu. Tehdy jsme seděli s panem Vlasem, s vedením policejního prezidia, a ptali jsme se na rovinu, jako, co to vlastně má znamenat a jakým způsobem, co vlastně od toho vyšetřování očekávají. A bylo nám řečeno, že prostě padni komu padni, tvrdě prostě vyšetřit všechny souvislosti. Já jsem tehdy řekl, že do toho dám, že postavím tým na odboru V4 a dám do toho 30 nejlepších lidí, co se taky stalo, a ty lidi prostě začali vyšetřovat a myslím, že vyšetřovali jako velmi vehementně, až tak vehementně, jako že všem z toho, že z toho všichni byli překvapení. V té době jsme také mimo jiné požádali, aby jsme mohli být seznámeni se spisem Krakatice, protože ten spis, jak dneska všichni vědí, ale my jsme to tehdy nevěděli, ten útvar pro odhalování finanční kriminality a závažné hospodářské trestné činnosti zpracovával zhruba, já nevím, 5 nebo 6 let předtím a měli obrovské informace k osobě pana Mrázka. Požádali jsme tedy vlastně o ten spis. Ten spis nám nebyl vydán, žádal jsem o něj 3x písemně, nikdy nám ho nedali. Teď se vlastně těším, protože jsem si dneska v Luxoru koupil knihu pana Kmenty, jako, tak se konečně dozvím, jako, co tam je. A postupně ty věci takhle narůstaly. Ty věci se nám prostě propojovaly, paní advokáti podávali stížnosti, paní Kosinová útvar bránila, vysvětlovala prostě co a jak se to propojuje, nepropojuje. Až samozřejmě přišlo vlastně už jako jasný negativní hodnocení jako vlastně těch našich kroků. Takhle vrátím se k tomu, šéfem toho týmu POKR, který byl vlastně řízen na odboru pana Vlase, na odboru zločinských struktur, byl podplukovník Hruška, kterému v té době bylo nějakých 30 let, byl to velice schopný člověk, který předtím zpracovával ty nejzávažnější kauzy na útvaru a měl znalost prostředí, proto jsme z něj udělali šéfa tohohle týmu. Aby zamezil úniku informací, převedl plukovník Kubice výsledky vyšetřování pod klasifikaci důvěrné. Avšak ani tato klasifikace nedokázala zabránit přístupu pánů Severy a Langra, přesto, že podle zákona za vyzrazení svazku důvěrné hrozil trest odnětí svobody až 8 roků. Za vyzrazení médiím byli pokutováni pouze finančním postihem. Za těchto podmínek a také proto, že nechtěli dále pokračovat ve službě pod bývalými příslušníky státní bezpečnosti, kteří dodnes zastávají vysoké funkce, se rozhodli rezignovat.